Uspět jako samostatný podnikatel nedokáže každý. Podnikání vám dává moc, flexibilitu, nezávislost a možnost něco dokázat. Ale každodenní realita podnikání sebou přináší řadu výzev. Potřebujete ambice, kreativitu, soustředění na práci a houževnatost, abyste vůbec přežili. Nejdůležitější ze všeho je nadšení, touha vítězit a prosperovat. Takový správný a sebevědomý přístup si zaslouží obdiv a podporu. Nás v Makro to inspiruje. Chceme vám přinášet unikátní a inspirující nabídku produktů a služeb. Dělit se o naše zkušenosti i nové nápady a tím vám dodávat energii. Když vám pomůžeme úspěšně podnikat, budeme naplňovat svůj vlastní cíl. Být ideálním partnerem pro podnikatele. Vy a Makro.